Dámy a pánové, vítám opět u mého let's play na hru Minecraft a dneska se opět bude hrát, jo tady, let's play world. Já jsem tady vlastně, rychle zavřít, dobrý. Kde jsem? No tak, jediný vím, že jsem teďka v Řiti. Myslím, že jsem světlo, natěžím si tady železo. Jsem opět zapomněl, že jsme minule skončili tady, takže je trochu šok, že na začátku po mně střílej. Jo, počkej, nestřílej vlastně, já mám písmo. Nezapomněl. Jsem si teďka založil nový svět. Jen tak mimo natáčení a tam vlastně těžím, pouze těžím, nezabijím. A mám nějaký diamanty? Nemám. Minule jsme asi nic nenašli, co? Jinak mě teďka nenapadlo, tak nic. Já vlastně barák, jenom já už nemám tu jeskyni, no nevadí. Toto uhlí, mazec, to chci. Jinak dneska stopky nemám. Mám vybitý mobil. A nechce se mi ho nabíjet, protože jsem někde ztratil nabíječku. No. Takže doufám, že budu natačet aspoň tu půl hoďku. Teď to nebude hodina, protože to by vás asi pak nebavilo. Hodina je moc a hlavně mý videa nejsou až tak zábavný, protože většinou mlčím a nemám o čem mluvit. Tě muchy, no to muchy prostě. Yes, muchy jsou svinstvo. Ty vole, odleď. Zněbne. OK, tady to je zavřený. Dole je voda. Tak se sem teda vydáme, dobře. Dammit, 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 dammit. Ještě dneska. Dobrý, to stačilo. Tady se mi to nějak nelíbí. Vaj, dobrý. Hop, to bylo dobrý, mazec. Ty vole. Vypadni. Auč. No, mě našel. Našel mě, já. Já nechci zemřít. Když zemřu, je konec. Budu ztracený. To se nesmí stát. To se nesmí stát, ne, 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 ne. To ten... Minecraft je poslední dobou nějaký hardcore strašný. Jo, tady toho je. Jak potřeboval diamanty, ne uhlí, chápeš? Chápeš mě? Chápeš, jo? Tak to pochop. Tak, co je tady nic? Samozřejmě, že nic. Musím jít víc dolů, že ano? F3?
Já se v tom nevyznám. 28. To je hodně nebo málo? Diamanty si nachází nějak ve 17. Nebo ne? Já nevím. No to je jedno. Hlavně, že tu je lapis lazuli. Takže je polodrahokam. Určitě víte. Doufám teda. Wikipedia to píše a v Wikipedii se nedá moc věřit teďka. Jsem viděl jedno video a tam píšou, že... Jak se jmenoval, tyjo? Václav Havel, jo, že to byl první československý prezident, myslím, že tohle to tam píšou, což není pravda. Myslím, že první byl Masaryk. Tam je skeleton. A láva, to znamená, že by tam mohl být diamant, aspoň jeden. Aspoň jeden, tyjo. A jdu furt vejš. Musím jít níž. A dochází mi... Torče. Dřevo, jo, dobrý, mám dřevo. Já mám i torče, jak koukám, no. To je pěkný. Ty jo. Další cesta nahoru. Je ten skeleton. Já s ním nechci mít problémy. To dneska jsem viděl ten první trailer na... Diamant! První trailer na další ten datadisk nebo DLC, já si to furt pletu. No prostě další DLC, dejme tomu, na Battlefield 3, ty jo, to je kravina. Kdyby aspoň takovýhle byli hráči, týmoví, a ne vůbec. Hrajou to furt malý děti. No mě zabil, no, co mám dělat, takže seš hacker, no, no seš, no. Demence tohle prostě. No nic. Ty vole. Že jedno z těch dětí nejste vy. Pokud ano, tak kazíte hru. Tamhle je creeper. Neříkám jako, že byste to hrát neměli, ale rozhodně nenadá... Ty vole! Nenadávejte těm, co vás zabili, do cheaterů, což když to není pravda. Já no. No, abych řekl, že diamanty máme dva. Ty takový jezero. Máme dva diamanty, tam... Tam je další. Tak to je nádhera. Já se tam nedojdu. Jinak rozhodně taky čekejte. Ty vole, tam jsem naskočil. Rozhodně čekejte nějaký multiplayerový díly z Battlefield 3, protože to mám koupený už další dobu. Myslím, že půl roku, nějak tak. Ale mám základní Battlefield, no žádný ty datadisky, nebo ty DLCčka, nevím, já si to furt pletu. No to je jedno. Tři máme, to znamená, že máme na krumpáč a doma mám dva, to znamená, že bych si mohl vyrobit ty dva, počkej. Vyrobit enchanting, tak se to jmenuje asi jo, enchanting. Za teďka jsem byl na houbách, jsem říct nechtěl. No to jsem chtěl říct vlastně. Dobrý. Na houbách a samý babky, tyjo. Samý báby. Žádný hřib, samý báby. Jak pokud chcete taky jít na houby, tak rozhodně v lesnatých lesích.
Ano. Tam jsou. Myslím, že to říkali i v televizi. Fakt nebudete litovat. Takových 30 jsem jich našel vedle sebe. Ale samý bávit, jo. No, tak to je jedno. To je taky houbaty, že jo, takže tak. Ani mochomůrka normálně, možná tak jedna. Co hned sežral. Jo, tam chci, tam určitě budou taky. Já jsem si dávat bacha, jo. Já nechci spadnout do lávy. Tam je zlato. Co tady takhle zadělám, protože fakt nechci spadnout do lávy. Tyjo, ja. Dobrý. No co jsem chtěl říct na začátku? Chtěl jsem říct, že bych si mohl nazbírat zlato a udělat si zlatý strop, ale jakož mám barák a mám to ze dřeva, tak to asi ne. Jakože bych to měl jako hvězdy, víte co? Takový pěkný strop. No já se budu hrát na písu, já nevím. Já mám strach, že něco zabije. A furt se musím škrábat, protože jsem úplně pokousaný od těch komárů. A natáčím na krásných 90 FPS, to je nádhera. Se stává málo kdy. Tak. Já bych řekl, že by se mohl jít nahoru, co? Už mám 3 diamanty. Úkol jsem splnil. Najít diamanty a najít nějaký železo. Ale jak se dostat nahoru? To bude těžší úkol. Nebude, protože už jsem nahoře. Teď si to pamatuju. Teď jsem minule odbouch. Jo. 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 Ty mouchy. Normálně, yes. Ještě k tomu na chatě, tyjo, tam je taky těch much, jak nasráno. To mi ještě tak můžete napsat do komentu, jestli taky máte tolika much doma. Že to je fakt otravný, ty jo. Otrava, otrava. Tam je další železo. A hlavně to uhlí, ty jo, kolik ho mám? Už jsem plný normálně. Já jsem úplně normálně plný. Jo, jsem zapomněl. Nom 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 nom. Jinak asi nic nevidíte, co? Jsem si mohl myslet. Ty moucho, odleť. Odleť. A vlastně mi tu páří, ty jo. Fajn, že se mi budete pářit na mikrofon. No nic. Já zajdu asi nahoru. Nahoru, ne naholu. Nahoru. Jak dlouho natáčím? 15 minut, co? Nějak tak? Plus minus. Spíš plus. Minus. Nevím. Spíš nějakých 14 minut natáčím. Začínal jsem ve čtvrt. Teďka je půl. Ještě je půl. Ty a včera jsem se brutálně nudil, ty. Jo, to je divný. Já mám normál. A tamhle je kostlivec, dobrý. A jdem nahoru. Děcka, jdem nahoru. Tu budem se nejdřív najít cestu. No. Tady nahoru. Doufám. Doufám, doufám. Jo, jsme nahoře, děcka.
Mazec. Jsem rád. Jak teďka jsem četl v novinách, že na premiéře Batmana se střílelo. Já nevím jako kde, jestli tady v České republice, ale asi jo. Protože na obrázku byli český policajti. Tak on, že se kámoši vyznestal, on tam totiž byl. Teda myslím, že to říkal. No nevím. On rád lže totiž. Já nemám žádný CD. No to je pěkný. Takže nevím, proč to potřebuju, tamhle slepice, dolů. Díky. Doufám, že mě dobře slyšíte, protože jsem nějaký tichý, přijde mi. Jsi nějaký tichý, halo, halo. Nebočí, já se vlastně nemůžu slyšet, když nahrávám. No to je jedno. Slepice a vajca. Jinak, tady ten techštěrpek, no přijde mi u něho, jo je dobrý, prolekla láva, že to je nějaký krátký dohled. Jo, počkej, já nemám místo. Aha, tak to bylo dobrý. Co zahodím, tohle. Tak. Chtěl jsem ještě říct, že se budu předobjednávat Assassin's Creed 3. Assassin's Creed 3 a možná udělám unboxing. Budu si předobjednávat ten s tou figurkou. Vlastně přemýšlím, jestli si předobjednám ten s tou figurkou, anebo ten s tou medailí. Ale nevím, asi s tou figurkou. Nebo ne? Asi, já nevím. Já jsem taky přemýšlel o tom, že bych si předobjednal Far Cry 3. To vypadá taky hodně luxusně. Jsem spíš větší fanoušek těch stříleček, který dneska stojí za prd. Hrozně taky Battlefield 3 stojí za prd prostě. Co peč, to zkažená hra. To víc bugů spíš. Jsem to teďka myslím, že měsíc nehrál, ty jo. Jak pokud se mě chcete dát na Battlelogu do přátel, tak moje jméno mám na kanále vpravo, jak mám napsáno, co hraju, co budu hrát a co mám dokončeno. Stačí se tam rozkliknout více a tam najdete jméno na Skype a jméno na Battlelog. Měl jsem to taky jméno na Steam, ale Steam já vůbec nepoužívám. Protože si tam nekupuju hry, já spíš krabicovky. A jsme doma. Jsme domů. Ty stromy nějak nerostou, ty jo. Tak, dáme si sem tohle. Ty krása, nemám kam to dát. Další, 64. Co je tady? Clay. Počkat. Hlína. Tam tady. Co je nad tím? Dřevo a dřevo. To patří sem. Plenky si nechám. Plenky. Ne plenky. Ty jo, tady ještě. To jsem hledal. No, mám šíp. To je projekt ten z toho, tyjo. No z toho. Z Gotika. 3. Tady plenka. To dám sem.
Gravel. Ten sem je to cobblestone. Ten dávám sem. Temosy. Stone. Kam dávám normální stone? Semka. Tady je gravel. Co pod tím? Blbosti. Co dám i ty? Pumpkiny. Kosti. Ty jo, přemýšlím o tom, že bych si asi ochočil psa, ale nevím. Možná, že jo. A k čemu mi zase bude, že jo? Já ho používat nebudu. A tady furt nevím, co mám udělat, ty jo. Vůbec nevím. Jak tady chci někdy udělat ten koráb? Ale ty jo, až budu mít někdy čas. Ty už jich mám tolik, jo. 8, nádhera. Myslel, že jich mám, že teďka budu mít 4. Teda 5. A to železo mám, ty jo. To je pěkný. Tady na ten gold. Jo, tady mám tohle. To je redstone, ty jo. Já ho budu muset využít, já ho vůbec nevyužívám. A chtěl bych ho taky zvětšit, ten barák, možná někdy. Příště. Je mě vyrostl mazec. Já tady mám důl vlastní, no. Akorát ten asi zruším, protože tam jsem nic nenašel. Zapadá slunce. Já se jdu vyspat. Žrá jídlo. Koka. Kuku. Kuku. Gunpowder, to mám nahoře, myslím, že jo, je jo. Seedy, já si chci ještě udělat tu farmu. Ender Pearl, já mám jenom jednu. Jej. Tady budu muset udělat ten plot, ty jo. Ty, že bych to posloužil udělal ještě jinak. Že bych měl polštář tady, že bych se koukal ven. Na... Počkej, to bude západ, že jo? Tady je východ. Hezčí je západ. Nás to nechám zatím takhle. Tady houba, vejce se někde měl. Už nemám. Já jsem ho tam asi nechal, že jo? Ty, je to možný? 150 FPS, je to možný? Co to je, kompe? Ty jsi nějak rozjel. Než bych ten koráb udělal tady. Ty voli, vůbec nevím. No, když jsem to nějak zakřik. Tady udělám koráb. A nebo ne, tyjo. Tady udělám mi padlo to stanoviště. Ano. Ty vole, mi to vypadlo. To samý možný. A teď udělám ten koráb. Jo. To tady vypadá nějak divně ten barák, když mám tady ten texture pack. No, nevadí. Co dneska budem dělat, tyjo? Pokneme se... Mazec? Pokneme se semka dolů, bych vám to ukázal. Já nevím jak on, ale já bych asi zakop, kdybych běžel takhle rychle. Jo, tady jsem až dal zombíka, to jsem ho tu minule slyšel. Už ho neslyším. No i za to prdím, já tam dolů nejdu. To je krátký. Teďka jsem slyšel pavouka, určitě taky, že jo?
Jo, tyjo, kde je? Nebo spíš, kde jsou? Bych se mohl nažrat. Co dává víc, steak nebo ten porčop? Kuře, myslím, že dává hodně. Až tak ne, ale je dobrý. Hlavně je levný, stačí zabít jenom tu slepici a dávám tu celý kuře. Tu prasat není, nebo krav. Ty krás, toho je toho železa. Jo, mi ještě tady, jo, no, nekecej. Tu musím něco postavit, ty jo. Ty krása. Šípy. Šípy, šípy. Si ještě vyrobím jednu truhlu, do té budu dávat zbraně a brnění. Já jsem si chtěl vlastně udělat ten, co? Diamantový krumpáč. No, to budu muset. Raz, dva, tři. Sticky. Raz, dva, pět. To je co? Je to ta kosa. Tak jdem na to. Jo, mám to. Mazec. Teď to sem schovám. Jsem Karolu. No spíš sem. Zlato ráme sem. Pírka. Pírka, pírka. Kam si má kamera vůbec? Semka, co? Ne. Kam je dávám? Kam dávám pírka? Tak mi tu hraje hudba. Boon, ty a co s tím? Ne, dáme to tam. Jsem si chtěl teďka ochočit psa. Kam dávám si jde semka asi. Začnu teda dávat. No, no bych řekl, že bychom dneska mohli ukončit tento díl. Part. Jinak psali jste mi, ať tento texturpack nechám, že je pěkný. Já ho teda nechám. Pro ten dohled je nějaký prostě nízký. Jo, eskytosti. Jenom Optifine, jak to? Jenom Optifine. No, tak to je jedno. Dobře. Ty achievementy, ukáž. Ty jo, takhle málo achievementu, jo. Endgame, jo, the end teda. The end, protože to dvakrát. The end, into fire. Co jdu vyrobit? Kamenej meč. To je When Pig Fly. Musím spadnout ze skály, myslím. Co je tohle? Lopata. Time to farm. Jo, tak to je ta. Čas na farmě, ne? Takže ten krumpáč, teda krumpáč, ten Ježíši. Šulda. Ježíš, odleď mocho. A tohle.
Jo, máme achievement. Dál. Tohle. Dort. Meč. Má meč. Další achievement. Bych mohl jít zabít krávu. Ještě. Tím. Ne, já to prdím. Dneska to ukončíme. Doufám, že se vám tento prd líbil. Pokud ano, dejte like. Pokud chcete. No, tak další videa, dobře. Další videa, dejte subscribe. Už máme 144 fanoušků, nebo já teda. Až přijmu partnerství, teďka mám Photoshop. Jsem si koupil. A dělám si tam tapetu na YouTube. Background a už připravuju partnerství, to znamená, až budu mít tisícovku, tisíc fanoušků, pokud dosáhnu, tak rozhodně čekejte zpeněžení. To hlavně budu čekat já. A tak no. Takže dámy a pánové, já se s vámi loučím, mějte se hezky a nazdar, čus. Zabil, dar.